Na první pohled neškodný potok, když ale přijdou přívalové deště, dokáže způsobit obyvatelům městské části Přední Kopanina pořádné potíže. Máme tady problémy s podemíláním komunikace, jak můžete vidět po mé levé ruce a naproti vlastně podemílání břehů lesní a lesní cesty tam vzadu. To způsobuje největší komplikace především lidem, kteří bydlí v chatové osadě, jenž s Kopaninským potokem sousedí. Nyní se jim ale blízká na lepší časy. Rada hlavního města totiž rozhodla o tom, že se tento problematický úsek zpevní. Dnes se podařilo schválit dva tisky v rámci protipovodňové ochrany Prahy. Jeden z těch tisků bylo schválení revitalizace části Kopanického potoka v Přední Kopanině, která zlepší ty poměry vodní právě v průtoku při velké vodě a tím vlastně zabrání rozlévání té vody tam, kam by se rozlívat neměla a nebude podemelovat silnici. Jsme velmi rádi a už na to čekáme jak na smilování, protože ta myšlenka vlastně protipovodňových opatření a revitalizace Kopaninského potoka je stará zhruba 10-11 let. Druhé rozhodnutí pražských radních se týká protipovodňové linie na Kampě. Tam se vymění kamenná betonová koryta v úseku mezi Kampou a Malou Stranou. Já už jsou odžitá. Je potřeba je vyměnit, takže toto betonová koryta budeme vyměňovat za plně funkční nová ocelová. Protipovodňová opatření na Malé Straně vyjdou město na zhruba 11 milionů korun a radní už vybrali i firmu, která bude mít práce na starosti. Natálie Forsterová, Televize Praha.